Nazdar lidi, přeji vám krásný den a vítám vás u hraní hry, tentokrát Planet Crafter, jejíž demo jsem objevil na Steamu. Já jsem si hru prostě rovnou koupil, abych to měl úplně se vším všudy, že jo? Čili nebudu vědět, jaký je rozdíl mezi demem a plnou verzí, ale předpokládám, že demo prostě skončí v nějakou dobu a hra vás nepustí dál, dokud si ji koupíte. Čili technicky a v podstatě tou náplní herní to bude úplně to samé. Pojďme se rovnou podívat na tady na options. Jediné, co nás vlastně zajímá tady ty věci nejsou důležité, je nastavení grafiky. Máme to ve 1440p, nastavení ultra, čili velmi slušné. Já teda, co jsem hru zkoušel jako z technických důvodů, abych viděl, že to vůbec nějak jakoby půjde a že má smysl vůbec něco natáčet, tak jsem tu hru vyzkoušel a nezaznamenal jsem opravdu žádný jako větší propady FPS. Zkrátka jsem si vůbec ničeho nevšimnul, čili těch 1440p ultra jako fakt dobrý, myslím si, že to jako je asi odladěný docela dobře ta hra, nebo je to prostě ta grafika udělaná tak, že to šlape úplně výborně, máme jenom 3060 Ti, to zase není tak úplně bufí jaká grafika, procesor už mám taky jako lehonce obstarožený 10900K, zkrátka dobře, jo, ten hardware není úplně špatný, ale myslím si, že jo, pokud se jedná o 1080p, že asi i relativně obyčejný počítač by s hrou neměl mít v podstatě žádný problémy, ale pojďme se už rovnou pustit do hraní samotného, jak vidíte, mám tady už něco vyzkoušeného, ale teď dáme novou hru, necháme tady, jméno se prostě nedá změnit, je to prostě Survival 3, nevím, to prostě to nejde, nebudu to řešit, je mi to jedno, asi bych se to rád pojmenoval jinak, no ale je to blbost, prostě to mě tak úplně to. Tak tady máme Game Mode, v podstatě se jedná, koukám, o volbu obtížnosti hry. Relaxing, úplně fakt jako dá se říct, nebudu to tady ani číst, prostě instinktivně, relaxing bude asi o dost jednodušší než hardcore, že ano. Já tam nechám ten standard, je to prostě standardní herní zkušenost, to si myslím, že je docela v pořádku. Landing site nechám taky na standard, protože chceme vidět to, co prostě jakoby asi úplně nejvíc máme vidět, prostě všechno necháme normálka, obyč. Tak jak má být v podstatě, tak create. Vytvořit Survival 3, to je to, co nám někdo říkalo. Hopla, loadneme. Je to takový trochu zvláštní, že musíte vytvořit jakoby nějakou jakože safe pozici a teprve potom si loadnout, ale proč ne, jako nevidím v tom víceméně žádný problém, je to něco jako když si třeba nahrajete nějaký profil v nějaký hře nebo něco, čili jo, pohoda, dobrý, nic. Nebudeme dávat feedback stisknutím F8, to opravdu teď ještě ne. Přečteme si tady message. Máme tady prostě uvítáníčko nějaké. Welcome, ano, na zvolenou planetu. Naší misí je terraformovat v podstatě tenhle ten svět, vyprodukovat nějaký kyslík, teplo a taky vytvořit nějaký atmosférický plan, tlak na té planetě. A úplně jako první máme dosáhnout 175 000 Ti něčeho prostě a vytvořit modrou atmosféru. Dobře, napsala nám to Sentinel korporace v roce 3058, tak to je za dlouho, dobrý. Tak hopla, no podíváme se, jak to vypadá. Máme tady jakýsi srdíčko, čili asi předpokládám zdraví nebo tak něco, že jo, pod tím je... To zdraví ubejvá, teď na to koukám, že mi ubejvá zdraví, jako co to má znamenat. Pod tím je kapička, to je pití, to nám bude taky určitě, ano, už to ubývá o 2 kyslíky, aha, čili, jo, jakmile vylezu z modulu tady, co máme ten nějaký, asi náš záchranej nebo co, tak prostě venku je nedýchatelno, přátelé, čili tam nám ubývá kyslíček, mě trošku trápí to srdíčko, proč mi to utíká, jako mě, protože jako vůbec nemám pocit, že bych jako teď měl být v nebezpečí, že mě něco měl jako zraňovat, to je trošku takové, čekejte, jak jsem si dal ten, jo, já budu lehce i tápat v tom nastavení, protože jsem si v rychlosti nastavil klávesy. To je první, co vidíte, to je první, u čeho se zastavím. Jo, hned na úvod. Options, controls. Není možný si na pohyb nastavit kurzorové šipky tady v tom. Jo, ve hře je normálně používám. Jo, teď se hejmu kurzorovýma šipkama. Ale oni jsou aktivní i v tom případě, že tam necháte to VSAD. Když si to změníte na šipku, tak se vám tam místo šipky napíše, já to teď zkusím. Hele, už to funguje, jo. Aha, tak... Jsme trochu trapné teda, dobře. No, tak počkejte, to nevadí, zkusíme to. Left, move left, ne, to mám dobře, left, move right, right, dobrý. Tak jo, tak moment, tak třeba to bude teď fungovat. Resume. Dobře, zatím je všechno OK, takže
Možná je to něco, co spravili, ale chtěl jsem říct, že když jsem to právě včera zkoušel, tak ještě místo všech klávek kuzrovejch se napsalo print screen. Jo, úplně jako nesmyslná věc a potom to prostě reagovalo tak, jak nemělo a byla to prostě taková chybička z mýho hlediska. Možná je to už spravený, nevím, každopádně teď je to ten pohyb úplně normálka, prostě v pohodě. Tady nalevo nahoře na obrazovce vidíme hned, co máme udělat. Craft, backpack, potom equipnout backpack, vycraftovat oxygen tank a potom si taky ten oxygen tank equipnout na sebe. Dobře, v tom nevidím žádný problém, pojďme se podívat, craft. No, už tady máme nabídku, co můžeme craftit, oxygen capsule, plně obnoví zásobu kyslíku prostě. Tady to zase plně obnoví žížu. No a máme tady už nějaký kouká mikročip konstrukce, mikročip dekonstrukce. Aha, takže stavění a rozebírání, dobře. Mikročip torch, světlo nějaký prostě. Ano, a tady to je to, co máme dělat. Oxygen tank, to je jedna. Takže týry, budou se vylepšovat věci, bude asi týr jedna, týr dva a tak dále. Oxygen tank a backpack. Dobře, takže úplně jako první si myslím, že bude vhodný mít víc kyslíku určitě a mít větší ten prostě nějaký asi inventář, když tak řeknu, ukažte. No je fakt docela malý teda, no 4x3 to není nic moc, nevím teda kolik bude potřeba předmětů, jak moc jsou složitý ty recepty, ale vypadá to, že úplně moc ne. Koukám, všechno je potřeba jakože jedno, takže asi tady nebudou takový ty stovky a podobně těch předmětů, co byste museli nazbírat. Dobře, to uvidíme teda ještě. Čili jdu ven, nejdu ven, já se vlastně... Jo, ne, helejte se, vím, že mám sbírat 2x železo. 2 kusy železa na to, abych měl ten backpack. Hned si vyzkoušíme, silikon nechci. Iron, jo. To je železo. Ha, úplně normálně prostě levým tlačítkem se prostě těží. Tohle to jsou, ano, skutečně, je to opravdu takový, jakože pokud asi trochu znáte nějaký survival hry, tak vlastně hned budete jako doma, dá se docela říct. Ice. Abych zase nezbíral bordel, co, když mám takovou, tak málo. Hejte se, víte co, mám věci na ten baťoch, takže si ho uděláme prostě, hop. Backpack, ano, husté, dobrý. Tak pojďme se, máme ho v inventáři. Tak a teď, increases inventory size. Aha, a normálně tlačítkem si ho prostě vezmete na sebe a máte na zádech baťoch. A už máme 4x4, to je hned lepší, parádička, takhle nějak jsme se představovali. Dobrý, a teď co potřebuju na ten oxygen tank. Koukám, že žíža docela ubývá poměrně rychle a furt mě ubývá to zdraví. Tyjo, to je jako zatím nejsem jistý, co to znamená. Dobře, uvidíme, dobře, pokračujeme. Kobalt. Aha, takže skutečně tady budou ty. Z tohohle chápu, že množství těch materiálů tady bude spíše nižší zapotřebí, protože místo, co bychom tam měli 2x, 5x nebo 15x kobalt, tak tam jsou prostě dvě políčka s kobaltem, takže budou potřeba 2 kusy kobaltu, 1 kus iron a 1 kus magnézium. Čili asi tady nebudeme hovořit o těch stovkách, jak už jsem říkal, prostě sebereme jednu věc a tak dále. Takže, jak jsem ale kecal, tak jsem trochu zapomněl, co to po nás chtělo. Silikon, vím, že jo. Pak teda tady to magnézium, určitě. Ale čehokoliv bylo sakra, co, ty bojboupe. Máme tady něco jako... tu databázi, jo, nějakých věcí, úplně, jako to prostě nevím, jako. Čili teda, já se podívat radši teda sem, jo. Aha, tak ještě jednou kobalt a železo. Dobře, tak jo, tak... Ne, ten silikon, taky silikon. Magnézium, kobalt bude tohle, to už se zpamatuju, to je kobalt, správně, no. Tak a někde tady teda musí být nějaký to želízko. Nějaké želízko v ohni tady bude asi. Hele, to se leskne, to je železo, jasně, super. Koukám, trošičku nám tady ubývá ten kyslíček, ale ještě se na tom docela dobře, to je pohoda. Zajímalo by mě, jak vlastně se umírá tady v týři, jestli se chvilku dusíte, nebo jestli to bude nějaká insta smrt nebo něco. No možná to prostě vyzkoušíme, ne? Tak jako od toho jsme tady, abychom vyzkoušeli tu hru, co vlastně nabízí, tak já prostě umřu, půjdu někam, úplně pryč a umřu. Ne, nepůjdu, co když se pak budu se tracet po své věci, já tady nic nemám, že jo? No vlastně jo, mám už tady to. Jo, počkejte, to musím taky použít, ty říku. Super, dobrý. U sebe mám teda akorát silikon, no ale mám už ten baťůžek a ten oxygen pak, tak o to úplně přijít nechci. Hejte se, já hned tady nahoře koukám. Tak já ten budu kecat tak dohodu, komu se nechcí, no je to. Máme tam ty první kroky a máme udělat teda ten chip construction a vycraftit living compartment, jo. To je zajímavý.
Drill T1. Takže je úplně jasný, že tady budou nějaký týry. A hele, se, už jsme varováni, že máme málo kyslíku, tak ještě schválně počkáme. Warning, oxygen level critical. Nicméně, očekával bych nějaký jako ostřejší akustický upozornění, než jenom takový čuknutí. Tak a budeme se dusit? Jo, máme nějaký, máme nějaký svět. Dobrý, už. Jo, tak jsem to nestih. První směrem to dobrý. Zbyde po nás krabička, takže si můžeme věci. Jo, tak dobrý. Hele, a co jsem měl na sobě? Jo, to mi zůstane. Tak dobrý. V tom případě, přátelé, jste jenom zrnko prachu v celém vesmíru a vaše smrt je bezvýznamná. Bych to tak řekl. Tak jo, a tak ten se vlastně dobře možná. Počkejte, mám už pokal nějak málo vody, zase jako nechci umírat úplně furt, jako. Tak na to je potřeba tenhle. Dobře, takže nazbíráme si trošku ledů. No tak asi jeden, že jo, protože co jsem koukal, tak tam fully restore, stačí, nemusím ani koukat do tlačítko držet, stačí jenom čuknout a ono to prostě vytěží úplně samo. Tak, pojďme teda vycraftit tu vodu, water bottle, předpokládám, že water bottle bude napití, že jo. Pravý tlačítkem skonzumuje, ano, úplně to, celý toto, no, tak to dobrý. A co to srdíčko sakra, tyvo, to mě docela jako to naštve, no. No teď úplně nevidím, že by to ubejvalo, no, tak já nevím, jestli, je to divný, no. No nic, jdeme na ten mikročip, kde pak tady máme ten. Mikročip construction silikon, potřebujeme ještě jeden silikon a dvakrát magnézium. Tak snad to udržím v hlavě. Dvakrát magnézium a jeden silikon. Tak silikon, super, to je, ano, to je magnézium, tak. Jo, je magnézium. Teď by to mělo být všechno, tak teď úplně vštípí si to rychle, toto je kobalt, ano, dobrý. Toto je železo. Toto je voda, no teda led, že jo, ale my z toho pak máme vodu. Kde pak mám tu kapsuli? Sakra, ale fú, ty pojď, protože jsem úplně zabloudil. Na planině prostě, no, tak prostě. Tak, la. Hop, tak, pojďme si podívat. Máme mikročip construction, výborně, zase si ho tradičním způsobem ekvipneme, hopla. Tak. No ale počkejte, tady byl i ten deconstruction, já vím, že to po nás ještě to nechtělo, ale já si asi rovnou udělám, ne, deconstruction, ať můžeme i rozebírat věci, že jo. Silikon a magnézium, to samý, ale jenom po jednom, aha, no kdybych to věděl, jak jsem si mohl to rovnou, co? Ne, to bylo magnézium, že jo, myslíte. Jo, ano, to je magnézium. Toto mě... Titánium, aha, bohu. Jak tam zůstává ten nápis, to bylo hustý úplně. Najednou tady spousta železa, to je zajímavý, člověče. Předtím, když jsem ho scháděl, tak tady bylo všude ten, co to bylo, silikon, že jo? No jo, to je divný, to je, když se to pokaždý generuje znova, když vylezu z baráku. To je železo, to je nádhera, tyjo, tak jako železo koukám, asi nebude úplně problém, asi. Ale nějak opravdu mě nějak jako, kde je? To je železo, ty budu, to je hustý. No, silikon, ano, ten potřebuju, no, vidíte, že to jde, že jo. Hele, když už jsem jako docela dlouho, koukám, že O2 je ze 100, jo, on je ze 100 na 145, tak to je co pěkný. To přidá se asi 145 vteřin už jako zní, nebo on to možná nejsou vteřiny, ale to je jedno prostě, je to 145, nějakých jednotek, předpokládám, že asi jsou to vteřiny, jo, ale nemám tu jistotu, tak budeme hovořit lehce jako o jednotkách, i když stejně asi budu zkouzávat vteřinám, no ale nic, no. Hejte se, mikročip dekonstrukce, dobře, super, no a teď teda, to se musel podat, vidíte, počkejte, on je to nějaká klávesa, že jak jsem to zkoušel, tak jsem to tady nastavoval. Hele, a co se vidíte, print screen, ano, to je klávesa, která tam prostě vůbec nemá být. Jakmile je tam napsáno print screen, tak je to špatně a nefunguje to prostě, tak teda, to je tohleto. Page down, hele, dobrý. Kontře, umlaut, co to je za blbost, to má být delete. Dobrý, tak. No vidíte, teda aspoň vidíte, že skutečně jsem včera měl trošičku problém s tím ovládáním, ale jak to vypadá, tak zatím teď by to mělo být dobrý. O, takhle, tady mám to menu na tu výstavbu, počkejte, je to tam. Takže, vycraftit living compartment, mrkneme se na to trošku, hele já zalezu, abych měl kyslíček, ano. Tak, living compartment, to je tohleto. Living compartment door. Aha, takže postavíme a bude to bez dveří a budeme si do toho ještě pak zvlášť udělat dveře. Outside stairs. Uvidíme, jestli bude potřebovat. Lampa, tak prostě světlo, že jo. Ne, zatím teda tma není. Foundation, tak já si asi nejdřív. Víte co, já zkusím, já si...
Iron Titanium. Já si nejsem zkusím, jak je velký ten living compartment, že jo? A tam teda říkali, že potřebuji železo dvakrát, tuším, že jo? A Titanium, pamatuju si to dobře, nebo plácám kravinu, no každopádně se ho vytěžím jednou, tak. Doufám, že to říkám dobře, ty jo. A zase mám málo srdíčko, ty buku, to mě úplně co tak jako lehce, jako znevozně, teda musím říct, jako jo. Je, já jsem se nepodíval ani, co mám tady v té krabici. To se podívám teda. Seedlier má, aha, semínko, budeme pěstovat, to je dobrý. Space food, restaurant health, aha. Počkejte, right click to consume, restore health, že jako zdraví je zároveň hlad. No, tak možná to není zdraví, možná je to prostě hlad a zdraví prostě se jakoby neřeší, prostě když... No, tak možná, že jako nemám, a nebo to lze považovat jakoby za jeden měřák, jako je to takový trošku divný, no, ale jako proč ne, no, vlastně asi. Asi je fakt, že jestli, protože tady to vypadá, že jsme na víceméně sterilní planetě, zcela bez života, takže asi nás tady nemá co ohrožovat. Tím pádem asi jediný, čím můžeme umřít, jsou jakoby podmínky nevhodné pro život, že jo, který prostě potřebujeme. Takže skutečně asi nějaký health bar nebo něco, jako když nás nemá co zraňovat, tak by to opravdu asi bylo zbytečný. Čili v podstatě to vypadá, že to srdíčko je víceméně hlad, pod tím kapička voda, pod tím to O2, jakože teda ten kyslík, no, tak jako asi to takhle funguje, jak je to zarytý v té zemi, to je dobrý. No a já jsem zapomněl, že jsem to chtěl, jo, chtěl jsem se podívat, taky velký ten living compartment, jo, a hledajte se, tak je do, teď nevím, co jako znamená, že můžu stavět. Aha, takhle to vypadá, že nemůžu stavět, a takhle už jo, dobrý, tak jo, a je docela takovej, když to srovnám s tím modulem, jo, třeba, asi jako ten modul velký to je, no. Otázka je, jestli by právě nebylo lepší si pod to dát nejdřív ty základy, ukažte. Foundation grid, no určitě jo, ne, tyjo. A to bych chtěl mít věc, a jo, hele, dobrý. Jo, jsou to malý teda, jako to bych řík, že jako ta, že tako ta bunda je fakt jako najede tady ten, no. A tak si to tak uděláme, hele, uděláme si tady prostě, teď si s tím hrajeme, ježišmarja, nemusím si dělat to starost s tím, že to už tam blbě, prostě, je, to je hustý. Základy. Hezký, dobrý. Takže, dále od hradu, dále. Vylít. A já jsem si vyplácal to železo, tak ho teď nemám. Aha. Ježiš, oxygen level low, rychle se nadechnout. Dobro, a zase chrabře jdeme do boje, nebo ne do boje v tomhle případě, ale do boje maximálně tak s nehostinným prostředím této planety. Tak, Iron. Koukal jsem, že Iron je docela často potřeba, tak co bych tentokrát si ho vzal víc a nechodil jako idiot prostě furt pro každý zvlášť, co? Tak, takhle dejme tomu, to by mohlo být nový low power. Low power? Proč prostě jako low power? Já nemám co napájet, jako. Jako neříkejte mi, že mi tady dojde v tom energie a prostě chcípnu to, jako doufám, že ne, že to jako úplně to je nějaká, to brásím nějaká legrace. Living compartment, tak to jdeme teda postavit. Living compartment, jo. Tak, teď to nějak tady... Ježiš, to je zase něco na mě, co ty, budu trefovat se na to, na čtvereček, no, tak to teda to bude, to si tady, to, tak přátelé, tím to končí tento díl, bude tady budu asi 3 hodiny štelovat prostě tuhle tu budku úplně, abych jako dal správně. Hele, teď to vypadá co dobře. Rychle to tam plácnu. Ježišmarja, oxygen levelou, no já bych řekl, že to varování jako není úplně moc silný teda, jako, že poměrně asi bych řekl, že mě čeká nejedna smrt prostě z důvodu nedostatku kyslíku. Hele, ale umístil jsem to asi docela přesně, z toho mám velikou radost, víte, jak jsem na tohle vlastně úplně ujetej. No a teď teda to bude chtít nějaký dveře teda, vypadá to, protože všude kolem dokola, vůkou kolem prostě nic jako úplně, jako tady si můžu akorát kolem toho chodit a ťukat si třeba na zdi, to jo, ale jinak asi nic více. Jo, a kdybych nekecal, tak jsem se mohl podívat, co tam... Titanium a silikon, dobře, tak ještě titanium a silikon. Já nevím, že potřebuji něco úplně jinýho, ale železo prostě beru a je to. Titanium a silikon. Titanium, a ne, ano. Silikon, ty vogo. Ale že to... Mně prostě připadá, že předtím tady bylo všude samý silikon, když jsem potřeboval železo. A teď, když železo nepotřebuju, tak silikon, aby... Je, hele, dobrý, konečně. Je tady druhý, tak tam...
taky rovnou vezmu prostě, no. A ještě jedno železo. Tak jsem se rozjel, co to budu, abych na to. Abych pak nesplakal takzvaně nad nejdělkem. Zjistím, že nic nemám, a bude to prostě takzvaně v píru. Tak, ježi, zase oxygen level low. Ale jako jo, už ta procházka tak, tako, takhle dlouhá, no. Tak jako tady, co se týče. Pá to pěkně, ale teda co? Ježiš, hele, rychle dojít. Je to v kyslíku? No a jdu se rozhlížet. Počkej, to je planeta. Ty bohu, to je fakt dobrý, vypadá to výborně teda, jako jo. To je jako teda... Je ta obloha mi strašně připomíná, takhle to jako, jak jsou ty fotky, jestli jste viděli z Marsu, teď třeba co je od Perseverance a podobně, jako ty vozítka, co tam v to fotějí, tak to je úplně boží, jestli... Je další! No ty bohu, co to, kde to jsme? No, vlastně jako, co mi líbí, jo. No, jako tak, takhle. Vypadá to krásně pustě ta planeta, fakt vypadá to hnusně neobyvatelně prostě. A je opravdu skvělé, že prostě je naším úkolem z toho udělat krásný obyvatelný... Ne, to byla hudba, ty boga, už jsem se že tady tam něco něco... Je! Jo, dobrý, dobrý, fuj. Je, to je malinkatý. Ha, ale doplně je starý tisník. Dobrý. Drill. Dobrá. Ježiš, hydratation level, no jo, já nemám to pití, že jo, vlastně jsem si. Ale mám nazbíraný led, tak by to měla být brnkačka takzvaná, water bottle. Je, hlejte se! Tak já si můžu udělat koukej, ale taky. Nebudu, tady to vypiju, samozřejmě, ale teď jsem se chtěl podívat. Dvakrát oxygen kapsula, totiž to mě může zachránit život, ne, když můžu sebou nosit takhle ten kyslík. Je tam taky fully, že to... Ale to se podá, no to je jedno, no tak. Potřebuju dvakrát kobalt, to si prostě pamatuju, to mě stačí zatím. Jeden kobalt. Druhý kobalt. Výborně, jdeme je přeměnit na kapsuly s kyslíkem, doufám, že nic nebude potřeba už, jako. Že to bude už jako normálka, ne jenom prázdná flaška, ale že to fakt bude jako to, že jo. S tím produktem, který potřebujeme, oxygen kapsule, fully refills, ano, a right click to consume. Dobrý, jo, čili ano, už víme, že tohle to nám plně obnoví celý kyslíček na Adhera, tím pádem zase získáme delší prostor, kam až můžeme. A já jsem se nepodíval, co vlastně mám dělat, že jo, co jsem idiot. Jo, drill to je jedna, dobře, ale co na něj potřebuji? Hele, machines, craft station, T2, jo. Wow, rakicej. Vegetube? Aha. Place a seed. Ano, place a seed in this device to generate O2. Yes. Jo, pozor. To jako není. Já myslím, že to bude jídlo. To jsem jako hlavně, ale ono to bude vlastně produkovat kyslík. Dobře, super. To je jedna, hele. Generuje tlak. Uvolněním plynů zachycených v zemi. Aha. Počkejte, já se venku, že jo, aha, to se... já vždycky mám koukám tu tendenci jako vykecávat se prostě, když úplně ubývá kyslík, ale ne, ještě mám docela dost, dobrý. Wind turbine. Generates energy that powers all machines on the planet. Aha, počkejte, all machines on the planet? Ne, to je a tím asi se chce říct, že obecně je to zdroj energie, dobrý. Heater T1. Generuje teplo. Tak jo. Já mám dělat drill. Takže potřebuji jedno titánium místo... Fuj. Tak to bylo false. No takhle to u mě chodí, no. Co jsem to říkal? Titánium, že jo? Tak, pojď. Tak, titánium a uděláme drill. Pink. Menu. Drill T1. Aha, tak ono má být normálně tak na zemi, jo? Je vlastně, když on nic netěží, on jenom dělá jakože vzduch, tak dobře, tak ho dáme třeba prostě tam, kolik to je jedno. Teď úplně nevím, jestli je potřeba to nějak... Tak počkejte. Pressure plus 0,20 NPA za sekundu. Jako nanopaskalů, chápu to dobře. Spotřeba energie 0,50 kW za sekundu. Aha. Nedělá to nic, když na to kliknu. Ty vole, co to je? Vychází slunce, je to pravda. Tykra. To je hustý. To je ta planeta nebo ta hvězda? Ty vado. Ježiš, zase mi dochází kyslík sakra. To je paráda, tak tohle je velká paráda. To se mi líbí, ty boku, jak to tady úplně takhle to. Je to fakt jako úplně... Opravdu to na mě působí úplně. No a já, i zatím, co? Jak to myslím, je to strašně se tím. To je paráda, ty vado. Jo, to je hustý.
No jako vypadá to teda úplně jako uchvatně, protože ta grafika je taková jakože jednoduchá v zásadě, ale prostě působí na mě úplně atmosférický, anebo jsem prostě mám, já mám rád tyhle ty věci z vesmíru, takže mě to asi nadchlo i proto. Ale počkejte, pojďme se věnovat té výrobě, turbína, hele, tu mám už železo, tak dáme turbínu. Hele, power restored, takže teď máme energii. A ono se začalo točit, teď to teprve funguje. Nemělo to energii. Je to bez drátů, koukám. Koukám, že dráty se asi neřešej. Všichni, já jsem se vlastně ani nepodíval pořádně na to, co všechno můžeme teda... To je celý, to z toho není teda. Stůl, to se ani nevejde do těch kapsloky. A zase tma. No to je ostrý, jako dobrý, pochvala, to dá dobře. Tak sem něco dáme, je to tady prázdný, něco sem dáme. No tak se nic nevejde, je to malý katino, uvidíme, tak. Craft screen, terraformation, dobře. Information screen, to bude ono. Jo, terraformation, takže já koukám, všechno mám kromě kobaltu. A kobalt mám hned tady, čili úplně se s tím nemůžu prdět, to jsou jako vluxů. A teď si teda dáme vyrobit ten screen, aha. On bude asi dovnitř, ale co? To bude tak, zní tak logičtěji. Jo, ano. Je dost... Pytlenec takhle. Hele, O2 oxygen 0, tak logicky zatím. Heat 0 pk, to kelviny? Je to pravda? A jako plus heat. Zvýšení teploty je to teda. Hele, pressure, už máme 20 a něco naskočilo, teď už jsme tam poslali ten, že jo? 21. Jo, takže dobře, tady to máme teda prostě informace. Hele, pozor, 22 TI, my máme tady nahoře totiž, koukám, vpravo nahoře to terraformation index, teď takhle to pěkně vidět. A to nám přibývá. Jo, to je to, co jsme vlastně měli mít těch 120 tisíc, ne, 170, ano, Reach Blue Sky, 175 tisíc, tej, tak to je ale hodně, jako to teda, takhle, jako, to tady budeme teda, přátelé, spolu hodně dlouho, opět zatím mám 26, tak to je boží. No nic, tak helete se, Craft Screen Blueprints. Ano, ještě potřebuji železo, žádné žvatlání, prostě nesmyslné hloupé, keď si nechám pro sebe, tak, teď se jde makat. Šubujeme domů. Tak. Blueprinty, tady to je prostě monitoring hezký, se dáme takhle kam, až můžeme ke zdi, máme prostor. Dobrý. Show interface. Blueprinty, backpack 2, solar panel, backpack T3, local storage, advanced, blablabla, lounge platformation a tak dále. To je věcí, nádhera, to jsem to. Samozřejmě jsem úplně u vytržení z toho, já prostě miluji, když hra má široké různé možnosti. Dále. Heater, to je jedna, dobrý, takže prostě všechno se uzavěru. V podstatě všechno, co tady máme, tak máme vyrobit. Iridium a jenom silikon. Tak to je blbý teda, no. Produkuje teplo 0,3 za sekundu. Pane jo. No, tak to teda nevedíme lidi, jsem ještě asi nevěděl. Víte se, já teda z toho, protože mě čeká asi trip takzvaný, ne, výlet do dálek, tak já si jim dělám, jednak se napiju, samozřejmě, a prostřednictvím tady, nebo za pomocí kobaltu si dám ještě jednu flašku s kyslíkem, než se teda někam vydám. Takže bychom teoreticky měli mít něco kolem 3x145 vteřin, což už mi zní jako docela dobře, jako. Takže oxygen kapsule, ano, water bottle, ano, tak, vodu rovnou vypijeme, ať máme dost, jo, hele, zase, no já mám jídlo jenom tady, nebo to fakt jako jenom tohle, jo, to asi, to vypadá, že ta hra nakonec možná nebude tak dlouhá, že prostě umřu hladem, zatím, vše nasvědčuje tomu, že to se mnou špatně skončí. Tohle je teď magnézium, no to známe, tohle je. LED, ano, to už magnézium, titanium, pořádku, všechno víme. Iron, železo, silikon, to je ten kobalt. A víc toho totiž neznáme, takže teď teda už hledáme nám zcela neznámý kov. Neboli prvek, že jo, z vlastností kovů.
Ty jo. Takhle nic nevidím. Mám, že teď jako celou hru už jako nestrávím tím, že budu hledat Iridium. Krajně nerad. To je barák. Chci říct jako lidská stavba, nebo stavba inteligence, prostě inteligentního života. Tak to je hustý. Tamhle to vypadá jako kus, no to je úplně prostě barák. O, oh, oxygen level low, já se ale nebudu stresovat úplně, že jo, protože vím, že mám sebou, no já bych to pak stihnul, co ty. Sliko, tady nic nevidím vůbec. Critical, no tak jo, tak už se na to jdu. Tak, oxygen capsule, šup, konzume. Dobrý, funguje to dobře. Tamhle taky něco a v dálce se mi takže tady jsou mystické tajemné stavby, které máme prozkoumat. Možná trosky. Ona... Ty, to je dobrý, jak je to vrátitý celé. No, jako jo, pěkný. Tak, já nevím, možná, že třeba hra bude nějakým způsobem třeba rychleji repetitivní, ale ten první dojem na mě dělá jako velmi dobrý, jako fakt se mi to líbí. Byť tady teda asi nejsou v podstatě žádní nepřátelé, se dá říct, jo. Blueprint received? Jak to, že jsem takový to obdržel ten blueprint, za co? Možná za ten Terraformation Index, není to tak? To by mě znělo docela logicky, hele, pískopát, nebo co to je, že jo? Nebo nějaký asi ten, možná, že jakoby, nějaký plyn tam padá, takhle třeba dolů. No, to je jedno. Jdeme tam, budeme odvážit. Ale já už mám docela málo toho, mám jenom jednu flašku. Musím si udělat víc flašek, takže já si nazbírám pomalu. Protože to vypadá, že Iridium asi budu hledat ještě celé roky. Není tady prostě žádný Iridium. Je, počkat. Ježíš, zase kritiku, jo. A tak dobře, tak už si teda vezmu tu flašku. Hop. A jsem mu zatím takhle tři ty kobalty, no jo, ale přece si nebudu zase mrát 50 kobaltů, to se taky takový divný, že jo. Je, to byla nějaká chybička. No tak vidíte, chybička se loudí. A nebo to nebyla chybička, ale něco, co máme třeba poznat. Ne, asi chybička, ano. Tak kolik mám? 2, 4, 5. Tak 5 je blbej počet, takže 6 samozřejmě, protože to má, máme teda 3. Tady je totiž krabice. Ale není to jako naše krabice, že jo? To tady někdo nechal jiný. Je jídlo, super. Železo a kobalt. No tak jo. Můžu to rozebrat, počkejte. Aha, pozor. Kolečkem myši, teď to vidím, na tom, co držím v chňáře, tak se na tom přechází módy toho, co můžu dělat. Tohle to je stavba. Ano. A tohle to je dekonstrukce. Wow. A hned to funguje. Pozmáštěte se nečekal. Pozmáštěte tlačítka a hned to rozebere to, co potřebujete. Aha, tak dobře, tak jo. Ježišmarja, já nemám žádný toho kyslíka, už mám málo. No to asi umřu, co? Kde mám tu kapsu? Tak doufám, a tak aspoň do toho doběhnu co nejvíc, no. Ježišmarja. To je Ježišmarja. A další krabice. Tak třeba tady umřu aspoň ní, pak se najdu lépe, že jo. Třeba. To nestihnu, no, to už jako ty pate. Já jsem debil. No jo, no. A tak já s vámi jdu ty krabice, jo. Tak jo, dobře. Já jsem říkal, že je tady jako špatný hláčení toho, že máte málo vzduchu, dobře. A tak to tam to snad stihnu, ne? Já, to je ta krabice, co tam po mně zůstala tady, takže jo. Co jsou moje věci? Huh? Jídlo, oxygen, jakože to si děláte srandu, že jsem měl u sebe toho kyslíka a že jsem se udusil, jo, to jsem tak blbej. A to jsou vůbec, to není moje, to jsou věci, které vůbec jsem neměl u sebe, magnéziu. Co? No to je něco jiného, to jsem asi jinde úplně. Tak kde jsem byl? To jsem ještě dal, počkej, tak já se jdu, ježiš, já jsem to do toho, tak já se jdu znovu naběhnout, na toho nadechnout, protože jsem tady konal zase to žvatlal a to se prdlet, že? 106 TI máme, ono to jako přibývá asi tím, jak přibývá ten, jak tady ten vrták dělá tu atmosféru, jako je to ono? Asi jo, že jo? Protože za co jiného bychom dostávali týdy, že také body, že jo? Tak já se nadechnu, aby byl se rychle hledat teda, kde se cítím. A bo to někde tadyhle, bezpečně tamhle odtať, jako no, nebo tadyhle, jestli něco v tom smyslu takhle, když jdu, tak... Ale že bych si předtím nevšiml ty krabice? Na druhou stranu vůbec nevím o tom, že bych měl sebou to magnésko, ale možná jo. Ne, neměl, jsem si koukal přece do toho, jo, díval jsem se do inventory a měl jsem tam jenom ten kobalt. Protože jsem ho sbíral úplně ve velkým. To je ono, tamhle jsem, ano, to je moje mrtvola, tohle vlastně. Mrtvolná krabička.
A ano, ano, a jsem u té druhé krabičky, takže dobrý, takže beru vše. Tady, ano, to je ono, dobrý. Tak, co pak je to tady teda, tady bylo to... Já si nevím, co tady bylo, já jsem se nevím, ani jestli podívat, protože jsem chcípl tak brzo, že takhle něco poberu. Ano, a nechám si trošku místa a jdu rychle zpátky. Byť teda teď už mám u sebe tu flašku, nebo nemám? A divku nemám, já si mi nesepral, ne! Ach jo, pájo, pájo, co to děláš, ty kočky. Tak rychle, rychle tu druhou krabici, protože to jinak domů. Jinak opět asi mě čeká další smrt, jo. A ne, to asi, to možná doběhnu. To možná doběhnu, ale stejně si to vezmu rychle, jo? Hele, čup, ne, ne, vedle, ha, rychle. Tyjo, tak to nestihnu asi, to nestihnu, jo. Dobře, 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 vzdávám to, úplně jsem podělený strachy, tak, uf, ha, teď už to stihnu určitě. Potřebujeme teda vyrobit, a já tady nemám vyrobit, výrobu, že já se tady sice můžu dejchat, mám tam informační obrazovky, ale nemůžu tam nic vyrábět, no. Budu potřebovat asi znovu, nový stůl, nebo tady ten přestěhovat. Craft. Oxygen capsule, ano, to chci udělat určitě mnohokrát. No vidíte, třeba mi trošičku chybí tady ta informace, kolik čeho mám, že jo, abych jako viděl, kolik jich můžu dělat, anebo ta možnost udělat jich více najednou, to by asi bylo úplně nejlepší. Tak, mám 3 capsule, stačí mi to, otazník. Ne, nestačí, tobě, pájo, ne, prostě, udělej si tak 4, jo, protože už sám sebe vidím zase, jak tam tady někde zmírám prostě úplně. Tak a dusím se přitom. Hele, jídlo jedno s ním. Kolik je 40? Ono to obnovuje 40. Ale kolik je 40? To se, abych neplýtval tím jídlem, že? Uskladím si jednoukrát iron, to je taková ta železná forota. Protože já teď vlastně, teď jdu sbírat. Já vlastně furt hledám to iridium. Takže jdeme, prostě jdeme. No to je škoda, protože tam nejde iridium, že jo? No, bych tady měl tak jenom uchyli, jasný. Dáme se teda na tu krabici a možná i celou, ať nás to tady nezlobí, co? To je věcí, ale co? Tak já to... Čiho, samotně nevejde do toho, jo. No, tak to ne, to zase takhle, takhle jsem to nemyslel, takhle, jako, že bych toho tady... Jo, ale počkejte, já nemůžu já si vyrobit náhodou krabici, pozor, pozor. Můžu, můžu, storage, crate. Jdeme ji postavit. Železo bych měl mít u sebe, nebudu mám. Ježíš, ale ono asi se musí do co dává. Hele, ale na barák už jde, tak jo, tak jde. Jo, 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 tady jde, tak dobře, tak ji dáme třeba takhle, tam se jde. Koukám tam tu kazem pěkně špičku, to je hezký. Kam bude otevřená, která jakoby. No, dobrý, teda moc místa tam není, co ty. Takže Iro, uskladíme tohle ten zbytek vlastně taky. Taky tohle taky nebudu zase to už vyrábět asi další věci. Tak. Teda se vydejme znovu na tu cestu. Škoda, že si nemůžu dát třeba ty kyslíkové flašky něco jako rychlá volba. To by bylo docela fajn, jako no. To, škoda, že tak není. Tak, tohle to teda taky seberu. Já se asi rovnou s tím, počkejte, dáme si, ano, do konstrukce. Šup, hahaha, paráda. Já se tam vrátím k konstrukci. No, to je něco úplně, to nevím, co to je. To je jestli nějaký vyzvědecký mod nebo něco. No, nic to nedělá. Jo, to je těžba prostě, jo, dělat. Bože. Tak, uskladníme zase, co můžeme, super, tak. Nadýchaný jsme, ježiš, jdu špatně, takhle tak. No a... No ale, jako opravdu pěkný, hele, koukám, že ty, že planety opravdu mění své pozice, se mi zdá, nebo ne? Ne, teď ty vypadá zase najednou, že to všechno úplně stejný, tak jdu nic. Tak asi obloha je neměná, to je škoda. To je inspirace autorům, že by se planety mohly hýbat, těm by se to líbilo, bylo by to zase o něco reálnější. Nic z toho není iridium. Můžu tady to rozebrat? Teď mě napadlo, co? Co když v tomhle je iridium? Aha. No. Co? Počkejte. Ne, nic to nedělá. Tak to je jenom jako vlastně asi dekorace, to vypadá. No, to je škoda, no. Já furt prostě víte co, prostě pořád touží po tom iridium. Už se budu vydat zpátky. Tady je hrozný svach jako. Neke, to je iridium. Neříkejte mi, že tady nebude iridium. Nádhera. Fuj. Jak to, že tam... Jestli mi řeknete, že tam nemůžu. Start smelting. 100 000 NK, je pozor, to se musí, no to si děláte srandu, jakože.
jak? Jakože to mám zahřát? Já jak to mám zahřát, když nemám iridium, ze kterého se dělá zahřívátko? Neštějte mě. To je to nějaký prostě fail úplně jako. Hele, já jdu rychle domů teda, no. Ach jo. Že to je úplně jako jo, prostě to, tam to prostě přece má být. Tam to má být. Taková velká Londo, co to vypadá prostě. Je, a není tam vevnitř kyslík, rychle dovnitř. Není co, to je úplně, to je mrtvý prostě úplně. Jo, a nemám světlo, jasný, tak jo. Dobrý, tak jo, tak musíme pryč. Potřebuji světlo prostě. Jo, ale vypadá to dobře, co? Ježišmarja! Já zase chcípnu, já jsem zapomněl, že mám jít domů. Ne. Domů. Ale mrzí, že jsem našel to iridium. Já chci, ano, požaduji iridium, přátelé. Ježišmarja. A teď ale teda jako úplně zdrhýme ty. Prostě, co to bude. Ale už jako pozor, no, zase už vidíte. Co to je? A to je jenom nějaký prodel. No nicméně, beru kobalt, jeden, tady druhý, rychle. Dobrý, a jdu zpátky, rychle. Teď pro mě chci cítnout. Ale ono se to možná stane, co? Ne, nestane, já mám s sebou totiž flačku s kyslíkem, ale ty si potřebuju tu jednu, kterou jsem si chtěl říct sebou, ne! Protože zatím to vypadá všechno dobře, ale to známe. Jo, mimochodem, docela takhle, co se týče toho, že máte takovýhle moduleček prostě nějaký, vyrábíte si věci, které sbíráte z nějakého neúplně velkého množství. Je to docela připomíná prostě Subnautiku, jo, že máte kyslík prostě jako pod tou vodou, prostě máte nějaký hlad, džížu a takovéhle věci. Jo, úplně i ten způsob toho stavění těch objektů, tak mi přijde jako dost takový povědomý právě z té Subnautiky. Ale skutečně připadá, že trošičku ty mechanismy herní a tohleto, že je to jako trošičku podobné jako v tom, v některých ohledech, jakoby no. Co se mi takže nelíbí, že je tady hrozně málo iridia. No jo, to tak už mám 4 flašky. Já zase nemám, já si udělám asi tu další bednu na uskladňování. Ale je to divný prostě, i ten baráček je hrozně malý. To mi neříkejte, že... Počkejte, pozor, co když se dají vedle sebe štakovat? Udělám foundation grid, doufám, že půjde normálně přidat k té druhé. Hele, ne, je, pozor, máme tady i... Ty vole, co to bylo? No nekecej, meteor, počkejte, tady to nedoděláme. Máme tady ten řetízek, jakože jsou sepnutý. Nebo jestli mi to zabije, nebo jestli mi to zničí tohle. No to je hustý, ale teda, to je nádhera. Počkejte, jak se vypíná to. Všechno by... Takhle. To je krása. Je, počkejte. Tyjo, to je perfekta za mafiozo furiozo, to je hustý. Tak to jsem ještě nepomněl. Pozor, teď mě napadlo. Jo, já se zase zapnu radši všechny ty měřáky, aby tady mě nechci mluvit. To teda nevím, jako já fakt nevím, jak moc je to pro mě nebezpečný, ale zatím jako to padá někde, ale on je hodně teda člověče, to je teda jeden vedle druhýho. V zásadě, když to tak vezmu. Napravdy, jestli by to něco může zničit nebo ne, nebo jestli to je jako by... Fuj, to bylo to zničit, základně se mi to. Protože zase teď mě napadlo, že co když právě v těch meteoritech je to iridium, že jo? Silikon, no, tak to děkuju. Tak jsem zrovna úplně tak, jako jsem nepožadoval toliko. Ale jako zbyl tady po nich nějaký, a jo, víte, že se mi ale připadá, a, no, železo, no. No jsou věci, které nechci zrovna úplně. Další železo. No. Jo, ale koukejte, jako, ano, zbylo tady po nich nějaký v podstatě jakoby bordíle, takže něco, co se asi dá sbírat. Tak ještě vidět, naděje umírá poslední, třeba tady někde s nima spadlo opravdu nějaký iridium, dáme nějaký bodílek, se tam nepodívat. A tak to je dobrý, to znamená, že asi bychom, jestli z těch meteoritů,
Nevím, jak často ty bouře jsou, jo, ale víceméně, jestli z nich padá tady nějaký materiál, tak asi vám to trošičku zaručuje ta hra, jakoby, že nezůstanete nikdy zcela bez prostředků, třeba ten kobalt, jo, takže dejme tomu, když si hloupě vyzbíráte ten kobalt přímo u svý základny, anebo hloupě umřete bez kyslíku, jako já třeba, že jo, tak chcete říct, že prostě se vám nemůže stát, že byste se jakoby úplně sami zasekli v té hře tím, že se takhle jako sami pohřbíte trošičku, to je právě ta hra je v tom, svým způsobem je to možná jakoby jako dar z nebes vyloženě, doslova do písmene, že vám tady napadají nějaký suroviny a vás se zachrání a někam, koba, no ne, já jsem úplně tak zoufalý, že už ve všem vidím i rilím prostě, no, jako ne, nebyl to koba. Je to mě ale opravdu teda jako docela trápí to iridium, protože vám není ale... ne... Počkejte! Jak to, že mám ten kompas? Jsem ho neměl do teďka. Jak to, že mám kompas? Jo, počkejte, co jsem mi udělal. Neudělal jsem mi náhodou s nějakým tím informačním screenem. Toho jsem si to ani pomalu nevšiml. No možná jo. Jinak si to prostě nedokáže vystekovat, že jsem troubal, nevšiml jsem si toho. No to je škoda. To je hustý, pojďte se, ty vole, tak tam den, ať je to, co je to, kde je ten, tadyhle, oxygen, tak, dejchy, jdeme tam, protože já tady tuším, mám, jako jo, můj přirozený fištrón mi napovídá, že by tam mohlo být nějaký iridium dotíže, když to vypadá takhle divně, co to je. Aluminium, ale tady je přírodně aluminium, tak dobrý, takže teď jsme někde, kde je aluminium přírodně, a to mi napovídá, že by tady někde mohlo být, hele kobalt, ten možná ale vezmu, to si asi udělat další flašky za ty, který jsem nepotřeboval. Silikon, já už koukám úplně na všechno prostě, úplně se tak jako, aluminium. Krásně se to třpití teda to aluminium, hele no. Hydratace, ježiš, já zase sem mám žížu ještě jo. Taky aluminium, všechno je to aluminium. To je takový aluminiový pinček. Já budu to muset vzdát jako prostě, no, tyjo. Co je to? To je taky aluminium, že? No, všechno to, co si myslím, že je, protože já už jako samozřejmě úplně ve všem vidím iridium. Ale není tomu tak, přátelé. Je to hliník tohleto, který se zjevně neodstěhoval do hůmpolce, ale vleze nám přímo sem do hry. Ježišmarja, ježišmarja! Dobrý? Jo, jsem žít naživ, dobrý. Takže jdeme zpátky rychle, protože to už bych asi dlouho naživ nevydržel, že? Dobře, takže teď už víme, že bude těžké najít iridium. Já se pokusím ho najít a teprve případně potom bych se ozval. Tamhle jsou nějaký úplně, ale ty se hlavně nesmí zapomenout zase. Je, co to je? Je, tady mohlo být iridium. Počkejte. Co se to padá? To je hustý. Hele, loď nesmírná, no to je hustý. Jste rozkopaná, že? No, není to šťastná planeta, koukám, tady samý trosky prostě a já. Hele, ale musím to, jdu dál, nebudu kecat. Pěkný, dobrý, líbí se mi to, furt se mi to líbí. Říkám, nic na tom není, ta grafika je vlastně relativně jednoduchá, ale prostě působí to atmosféricky, fuj. No, vidíte, opravdu mi fakt mi to připomíná Subnautiku tady to teda docela, hele, to je zajímavé. To je vlastně, dalo by se říct nový biom, že jo, trošičku, když to připodobním teda těmhle hrám, co vlastně v podstatě jsou si asi tady v těch věcech podobní, jako že jo, že ho musí se, teď aby tam nebyla nějaká forma života, jako to pozor, aby si, ho, led je on jenom zabarvený, ale tohle to, co to je, iridium, jo, no krása, ale bude to asi vzácný, koukám, tenhle je boží, jeden si vezmu, varinej. Další iridium, beru. A tady už je léto, už nevím. Hele, tak paráda, já jsem úplně maximálně přátel, tak ten, koukám, že je to blikající, to je iridium, nádhera. Co pak je tohle? Aluminium, to už jedno mám, tak si jedno taky si radši vezmu. Iridium, ano, pojď tatínkovi. Hele, oxygen level low. Ne, zase opět říkám, nenechám si zmást. Ještě tady musím ještě jedno jiníčko, co tak šťastný, že tady je. A teď už se budu muset vrátit, ale další. A jdu domů, ty jo, už zase nebudu to přehájet. Dokud si taky pamatuju, fuj, dokud si taky pamatuju cestu, protože
ta krajina jako svým způsobem je jakoby nějak jako, když tak řeknu, jednotvárná. Mně to tak jako nepřijde, jako teď to není jako kritika, ale je to jako, že zkrátka, tím chci říct, že se člověk asi ztratí relativně snadno. Naštěstí si tady máme nějaký východ z té jeskyně, tam budou ty bordelopády, nevím, co to padá z toho, z vrchu, jestli to jakože písek, dejme tomu. Asi pravděpodobně, asi ano, protože jako ten, že jo, plyn by asi měl být tady tak řídký, že by asi měl vytvářet v podstatě takovýhle jako relativně mračná, navíc to skutečně nevypadá takhle už, takhle když přijde, jsou to nějaký částečky, takže to opravdu vypadá jako plyn, jako, ale spíš jako prach. Tak, pojďme ale teda domů. A řekl bych, že se opravdu tvůrci inspirovali z nějakých reálných fotografií. To nejsou všechny věci, docela které znám, řekl bych hodně z těch obrázků třeba z Marsu. Opravdu bych řekl, že ta krajina, když bych ji měl připodobnit. Aluminium. Už jsem se lehl, že tady bude iridium, jako jo, to bych se docela krknul teda, jako no. Ta krajina, když bych ji měl k němu připodobnit, tak mi poměrně dost teda připadá ty fotečky z Marsu, co jsou, jak říkám, teď je tam nějaká ta sonda Perseverance, nebo co to tam je, že jo, a takový ty, a ty pak posílají ty obrázky, které jsou, včetně tohodle, včetně těch, jo, to jsou jakoby navrstvený horniny, které pak vytvářejí takovýhle ten, no, když se nějakým způsobem nalámou nebo něco, je, hele, oxygen, ano, tady, teplo, heater 1, a tak ještě železo a silikon? To nemám železo a silikon, to mi neříkejte. No, železo, silikon, tak. To je lepší. Ano, heater 1. Heater 1. On patří dovnitř? No jo, patří dovnitř, tak ale jako... A tady hrozně málo místa, ale teď je to fakt divný, to přece nemůže takhle... Low power? A? Nic, aha! Nic neukazuje, protože nemám elektriku, která stojí padá. Můžu dělat turbínu. Čekejte, železo si vezmu. To na to potřebuji. Tak to bylo trapné. Ano! Je to na to, jo, dobrý. Tak, můžu poslat turbínu. Tam, že teda bude dělat to se... Dobrý, takže dvě turbíny už jsou dost. Jo. Všechno frčí, dobře. Aha, takže ta věc prostě spotřebovává energii. No jasně, 1 kW, no, dobře. Oxygen, tady to. Můžu ještě dělat nějaký další ten. No hele, energy levels, ano, to je ono. A co mám vlastně jako ten? Craft vegetive, aha, to je ještě poslední úkol, co je takový ten, jakože, když to tak řeknu, normální, jako to zní divně. Vegetube, hele, iron, ice, magnesium. Tak jo, takže podíváme se, co z toho máme, aby jsme si opravdu vybrali hodně ty iron, magnesium a jediné, co mi chybí, tak je led. Tak led vezmeme někde, ten tady určitě je. Vegetube, to chci. Hele, ale já opravdu teda jako tady mám hrozně málo toho místa. Postavíme se vegetube, vedle teplíčka samozřejmě. Low power. No, tak jo, mám ještě železo nemá. Jo, mám spoustu, že tak to si můžu stavit turbíny. To vypadá to, že opravdu, ale každopádně, zdá se, že vůbec nepotřebuju dráty, že si můžu ty turbíny dávat prostě víceméně, jak se mi zlíbí a prostě oni přinesou tu energii úplně kamkoliv, zřejmě, protože jako jsem, no jo, dobrý. Open Vegetube. Počkejte, to je i... Není to v tom, teď už máme Reach Blue Sky 175 000 TI, sakra. To je ještě, to je fakt hodně, jako no. Každopádně sem máme určitě dát to semínko. Tak jdu pro semínko. A tím asi skončím, Dám tam semínko, budu jakože spokojený. Ano, Seed Lirma, to je asi ten original, který tam máme vložit. A v příštím dílu, pokud se to vůbec někomu bude líbit, tak v příštím dílu bych tam šel, jak je to tam zamrzlý. A zkusil bych, jestli tam jde dát heater, ten ohřejváček, protože už na něj máme iridium, takže bych tam nejméně jeden mohl dát, samozřejmě budu muset předem pamatovat na to, abych si na to udělal turbíny a budu teda doufat, že to dosáhne v podstatě kamkoliv po té planetě, jakoby, že to je bezdrátový přenos na neomezenou vzdálenost. Každopádně, kdybych teď měl hru nějak zhodnotit, tak bych řekl,
že hra se mi líbí jednoduchou, ale hezky stylizovanou grafikou. Některé detaily jsou teda pěkný, ty planety a tohle, jiný detaily mě chybějí, třeba ten pohyb těch planet, dejme tomu, jo. Padají tady ty, není tady takový to nebezpečí od nějaký fauny, možná trošičku škoda, na druhou stranu, jako zase tohleto, na to si ta hra vlastně nehraje, je to skutečně hra o terraformaci, takže to, co jediný vás ohrožuje, tak jsou teda podmínky nevhodné k životu, kterým prostě podlehnete, dejme tomu, jo. A atmosféru ta hra má, je zajímavá, pro mě teda, samozřejmě jo, je potřeba počítat s tím, že tady skutečně asi chybí takový ten prvek, takový ty akce, nebo nějaká ta frenetičnost, prostě jo, je to v podstatě budovatelská strategie, koho prostě nebaví objevovat, budovat, stavět, počítat, nebo něco takového, tak asi úplně vás to bavit nebude. Shrnuli to svým nejoblíbenějším. Lituji peněz za hru? Ne, nelituju. Koupil bych si znova? Ano, určitě ano, prostě už teď vím, že mě baví prostě a že prostě ta terraformace je to svým způsobem i trošičku vzdělávací, byť samozřejmě to hodně jednodušší, jako, ale prostě říká, vypadá to dobře, pro mě je to poutavé, hra má atmosféru a to i přesto, že je to jenom vlastně budovatelská strategie a ten pocit z té hry celkově mám dobrý, líbí se mi. Děkuji vám za pozornost, mějte se moc hezky a u příštího videa, ať už bude z čehokoliv, se budu jako vždycky těšit. Čau.